Je! Musíme, dám si 5 kill, když tvoje score zůstane do konce hry úplně stejný. Může být i horší. Ty pečet, ty vole. Řekla mrtka. To je čet. To je čet. Mám strašně unavený svaly do píče. Ani se vůbec vyšťura v nose, ona na ta špéru. Nemůže se vyšťura v nose. Ne, nemůže se vyšťura špéru. No a ty ne. Máš jako obří péro, anebo uzoučky prsty. Kurva, ty kokos. Já jsem se obsesnil s takovýma špagetama. Obří? Jako fakt velký? Já měl obří dik. Už nemáš? Můj ne, ale taky to bolelo. What? Už ho mít. Uhni! Prosím, zachraň mě! Pocvene, ty kokos! Přílej, kokos! Nenávidím úplně. Kdyby byla rakovina tvorná buňka, tak ho možná zabiju. To meleštěná. To si asi špatně osušil koule ve vaně. Nebo je mokra pokud. No. A nebo mi líkujou koule. Jsem si ho poškrábal na koulích, opět jsem cítil mokro. Ale z, jakoby ze spoda. Tak to ti asi fakt líkujou koule. Asi líkujou koule. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pravo někde. Yes! Dobrý! Ty vás se bude in-game leader jako prase. O to seš, no. Ty píčo. Čuji jako se. To máme nahoře, nebyj mě. Se rozumím, že je reflex. Nechceš se nám se čím svěřit, Felixi. Žije se ti se ličkou dobře. Jo, jo. Jo, jo. Seď. A odkašlej si, jestli sedí vedle tebe a musel si říct. Ne, za pět let už se... Za pět let už se udělal. Jak bílý muž... Bílý muž všem obětí domáčí domáčí. Two guys CD, one is op. Nice fucking picture, what the fuck? You look like Felixík. To je Felix, kdyby dostal roli v American Horror Story. Ty do píče, ty můj táta je šéfík internetu, takže jestli mě budete srát. Ty. Prosím. Mám typ na internet. Táta je poslíček. Dobrý zpráv. Scary.